Kokoji všichni moc děkujeme a chtěli bychom je také tady za námi pozvat. Jsem moc šťastná, že to mohu dneska stát a společně se Slováčkem slavit jeho 50. narozeniny. Slováčkem opravdu prošlo mnoho dětí a z mnohých vyrostli skvělí tanečníci, muzikanti a zpěváci a mnozí z nich pokračují i v dospělých souborech a potom třeba zpět se zase k nám vrací, protože nám hodí svoje děti nebo se k nám vrací jako vedoucí. A tímto se kruh nádherně uzavírá, za což jsem moc vděčná. A proto všem za to moc děkuju a přeju Slováčku, aby to vydrželo takhle dál, aby měli hodně šikovných dětí a šikovných vedoucích, kteří opravdu tomu věnují všechen svůj volný čas. A ještě teda mou milou povinností je poděkovat sponzorům. Takže pro dnešní den to byli pan Karel Ondroušek, paní Barbara Kadočík-Janů, rodina Krejzlíková a magistrát města Brna, odbor školství, tělovýchovy a mládeže. Takže děkujeme za podporu, stejně jako vám všem, kteří jste dneska přišli. Děkujeme.